Zdravíme všechny hokejové fanoušky. Letos před mistrovstvím světa jsme vám slibovali videa, která vlastně budou mapovat dovednosti hráčů, kteří se potkávají v ryze a samozřejmě soupeří o vítězství, o body. Jedno video už jsme vám ukázali, byla to hra na forehandové straně a to video vlastně bylo ještě z ukázek z toho předcházejícího šampionátu z roku 2019 z Bratislavy. Dnes už to budou videa z aktuálního mistrovství světa v ryze. Společně se mnou je tady znovu Tomáš Pacina, šéf českých skills coachů. Tomáši, ahoj. Ahoj. Je tady tedy video číslo 2. Tomáši, zeptám se, co jsi teď připravil, jaké ukázky máš z toho letošního mistrovství světa? Tak to nejdůležitější v hokeji, střelba a zakončení a dávat góly. A soustředíme se na techniku střelby, to znamená přenášení váhy, střelba z levý, z pravý nohy, posunování té střelecké osy nebo posilování toho střeleckého úhlu. A i z taktiky, co znamená, jak z toho slotu střílet, jestli přes osu, jestli přes clonu, jestli na teč a tak dále. Takže spoustu různých příkladů. Ještě než vlastně se vrhneme na ty ukázky, tak já se tě zeptám, už to tady zmiňoval, střela ze slotu, to znamená, je to někde ten prostor před tou brankou mezi kruhy, ano. Je tohleto ten nejefektivnější způsob, odkud zakončovat? 100% a je to vidět na všech týmech špičkových, jak se snaží zakončovat. Celá ta taktická hra je založená na tom, aby se nakonec střílelo ze slotu, anebo aspoň tečovalo ze slotu. Protože procentuálně samozřejmě je to daleko, daleko efektivnější. Ale nejenom z toho hlediska, že se dává víc gólů, ale i když se gól nedá, tak jako moje mužstvo má daleko větší šanci se znovu k puku dostat. Pokud nestřílím ze slotu, puk už je v úhlu, kde vychází ze třetiny a soupeř se k němu dostává a v podstatě je to protiútok. Tak pojďme na ta videa, která si připravil a zase tě poprosím samozřejmě o okomentování každého toho obrázku, co je tam důležité, že jo, a tak dál. Ten první klip je tady ze zápasu Amerika proti Kazachstánu. Hráč americký tady dostává ve vzduchu puk, dává si ho rukou dolů a okamžitě začnou pracovat nohy. Takže to nejdůležitější zase, stejně tak jako u té forehandové hře tady při střele taky, nohy pracujou bez míchání na backendu, 1, 2, 3 a okamžitá rychlá střela. Teďka pár věcí. Tady vidíme krásně, jak z pravý na levou přenese váhu. V obě dvě ruce od těla, hlavně ta horní ruka od těla, krásný okýnko, spodní ruka tlačí do ledu, horní ruka táhne zpátky. Je to střela takzvaným naskočením a příklepem a je tady hezky vidět, jak nestřílí přímo na brankáře, ale snaží se střílet na teč, snaží se střílet před branku, kde ten Američan má backhand. Trefí tady sice Bruce Lee, ale je z toho rebound a je z toho obrovská šance. Tyhle ty střely, které jdou přes teč, mají šanci asi 30% na to, aby byly zakončený gólem. Všechny ty videa jsou z té vnitřní nohy, to znamená leváci, levá noha střílej, praváci střílej z pravý nohy. Tady je další, tady je zápas Kanada-Amerika, přesně o tom ta taktická záležitost, hlava nahoře a okamžitá snaha přenést hru na slabou stranu. Podaří se mu to měkký příjem teďka u toho Kanaďana, když se na to podíváme zpátky, hokejka jde proti puku a stojím na jedné noze. Takže přijímání kotouče při střelbě je nejdůležitější věc, abych přijímal na jedné noze. Aby okamžitě došlo k přenášení váhy. Tady to krásně vidíme, dojde k zamíchání, ale zase si všimneme těch nohou aktivních. Takže přenese váhu, ale 1, 2, 3, 4 a z toho je střela. Tady je krásně vidět nahoře, jak ta ruka
loket ty horní ruky, jak končí tady krásně nahoře nad hlavou, a krásný ostrý kolena. A zase bylo důležité, ještě když se podíváme zpátky, tady, když se na to podívám, aktivní nohy. Tady když se na to podívám, to je skoro akrobatická pozice. Takže je vidět i, že ten hráč, jaký musí mít rozsahy klubní, protože ta ruka, vlastně ten loket byl úplně nejvejš, výš než hlava. Přesně tak. Jo, a vlastně nohy, když se na to podíváme, tak tam mezi nohama je skoro pravý úhel. Je to tak a další takový malý detail je tady, jak přistává na té pravý noze, je to pravák, tak přistává na vnější raně. A tomu umožňuje to, že může změnit trošku střelecký úhel, ale i taky prostě mu to dává prostor pro tu ruku, aby mohl vystřelit. Tohle to bohužel z pozice Česka nebyl dobrý gól, to bylo posledních 20 vteřin, kdy Rusové nám dali vítězný gól, ale je tady krásně zase vidět přijmutí kotouče, nohy aktivní a teďka zase pukuše na forehandu a pochodování těch nohou, levá, pravá a je z toho gól. Zase přenesení váhy a tady se podíváme o té modré čáry. Jeden krok, druhý krok, třetí krok, čtvrtý krok, pátý krok. Brankář neví, kdy ten puk je vypuštěn z té hokejky. Velice, velice klamný pro brankáře. Jo, že se u toho v podstatě pochoduje, bruslí se u toho a ten puk se vypustí buď z levý nebo z pravý nohy. Tady je i hezky vidět, když on to vypustí, že ještě brankář nezareagoval vůbec. Jo. A to je tím, jak se neustále ty nohy pohybujou. Tady i z toho pohledu je dobře vidět, že přece jenom na té vzdálenější tyči je tam prostor. Myslíš si, že ten hráč v tuhle chvíli si to uvědomuje, když takhle najíždí? A nebo už má vybrané to místo, kam bude zakončovat? Já si myslím, že z této pozice už to má vybraný. A tam jde ale hlavně o to, aby ten puk on vypustil, kdy ten brankář to vůbec nečeká. To znamená ty aktivní nohy, trošičku přitáhnutí k sobě a tam vidíte krásně, že ta spodní ruka končí před tělem. To znamená, je tam posunutí té střelecké osy a jde to trošku kolem toho brankáře. Tady si ukážeme jeden příklad, který se teďka často používá a je to taková obratnostní střela a mluvíme pořád o těch měsíčkách, kdy ty paty jsou k sobě. A tady zase ze zápasu Česká republika proti Rusku. A hráč dostává přihrávku a z otačky okamžitě střílí. A každá střela, která je vypuštěná okamžitě ze slodu, je strašně nebezpečná. A tady vidíme nádherně zase přenesení váhy, měkký příjem, a váha jenom na jedné noze na levý. A jak přichází dochází k té rotaci toho trupu. K čemuž samozřejmě pomáhají ty nohy. Z levý na pravý, paty k sobě, tak z toho samozřejmě vychází ta razance té střely. A ještě je tam to tak, že tam částečně náš obránce cloní, to znamená velice nebezpečná střela. Zase je to tak, že tato střela má šanci 1 ze 3, 1 ze 4, že by byla branka, protože brankář nemá šanci zareagovat a hlavně ještě to přišlo z rohu, to znamená, tam je, on se musí dívat z rohu do slotu, to trvá nějaký čas a okamžitá střela. Velice, velice těžký dovednostně, ale světoví hráči a hráči i v zámoří, a myslím si, i tady už tohleto trénují, střelba z těchto poloměsíčků. Tomáši, děkuju moc. Teď jste viděli, jak to vypadá, když skutečně střílejí ti nejlepší hráči, kteří to dokonale ovládají. No ale není to všechno. Dnes vás ještě čeká ukázka toho, jak vlastně takovouhle střelu natrénovat. Kluci, co teď půjdeme? Půjdeme střelu vždycky s dopadem, buď na vnitřní nebo na vnější nohu. Najďte si buď z levé strany, z prostředka nebo z pravé strany, tak aby vám vyšel krok, abyste měli ruce před sebou, nemíchejte, mějte to na forehandu celou dobu a vždycky ta střela, ať je s dopadem na nohu, buď na vnější nebo na vnitřní. Jo? Tak můžete se do toho pustit. Můžeš, pojď.
Dobře, Janzič, víc do kolene, jo? Víc do kolene, nepředklánět se. Jeď takhle, jak jdeš. Dvakrát každou. Hodně do toho kolene, do toho z nohy, z který střílím. Ať tam je ten náklek. Ruce před sebou. Na forehandu, ať nemíchám. Prostředek už, jo? Sledujte za bránu. Nasleduj do pranky a pak se teprve vrát, jo? Nevodjíždíme. Střílíš do brány a pak se teprve vracíš, jo? Jo, jdeme prostřední. Stopu. Pojď, zase jedeš. Nasledujte tu střelu do brány. Tak, jo? Pojď, pojď si za tím pukem, přesně tak. Nasleduj tu střelu do brány. Za tou střelou do brány. Janzič, s dopadem, jo? Chci jet, ať dopadám na nohu a z toho střílim. Nechci se výjist po noze a vystřelit. Zase. Může mi to vyjít na obě nohy. Čím jako nečitelnější jsem, když střílim, nebo čím nečitelnější je pro mě ta noha, ze který vystřelím, no pro golmana, tím horší to samozřejmě. V pořádku. Pojďme druhou stranu, jo, pojďme pravá. Tak si to taháš ten puk tím, tady tou špičkou tý čepele, jo, takže si to ještě víc přitáhněte. Všechno vypadá výborně, ale tadyhle bych to zvednul trošičku víc ještě, jo? Rozumíme tomu. No, dobrý, jedem, pojď. Dobře, nech to na tom forehandu, to je ono, nech to tam. Přitáhň, to je ono, hezky. Krásně udělaný. Jo. Dobře. A špička. Ještě jednou, jo? Špička. Tak, dobrý. Učepel trošku na špičku. Hezky, spodní ruka. Dobře. Krásně udělaný. Spodní ruka volná. Tak. Následuj tu střelu do brány. Dobře. Výborně, uděláme tu těžší variantu, kdy už půjdete vlastně 1-1. Jo? To znamená, první hráč se připraví na bránění, druhý hráč jde do zakončení. Vlastně ten hráč, co zakončoval, se zhoupne zase za modrou čáru, nabere si útočícího, jo? A ten útočící jde okolo. Držte kotouč daleko od toho bránícího, nejezděte k němu, jo? A ať zase ta střela je z jízdy okolo něj. Jo? Ten, co střílel, je bránící. Ne? Ano. Jo, normálně si to dobraňme si to až do konce. Jo, pojďte s ním. Ano. Něchy, klidně, můžu si to přitáhnout víc pod nohy, abych si zlepšil ten střelecký úhel o malinko, jo? Pojďme druhou stranu cíba, jo? Dobře. Dobře. Naposled, jo. Zkuste vystřelit pod tou hokejkou, jo. Ano, super. Pojď, jak přehodí hokejku, najdi to místo, vystřel. Super. Dobře. Půjdeme střelu po změně úhlu. Jo, když si puk stáhnu pod nohy a půjdeme do zakončení. Dát si tam zase pozor na to, ať si udělám prostor tou vnitřní nohou, ať si ji dám pod sebe, ať mám prostor na ruce, zase ať je tam náklek, ať se můžu dobře dostat do rukou, ať dotáhnu švih a ty ruce mi vyletějí za tím kotoučem. Jednu věc tady bych chtěl vidět, jo, že když tady přenáším váhu, že když jsem špičkou, tak jsem tady na levý, pak jde ta noha pryč a jsem tady na pravý jezdí. Jo, tuhle tu věc, aby jsme tam nechodili v trojnožce. Jo, pořád levá, pravá a jenom špičkou bez backhandu. Jedeme, pojďte. Můžem. Ano. To je lepší.
Dobře. Ještě jednou. Dobře. Zase. Ještě jednou, promiň, promiň. Ještě jednou. A po té střele trefujeme levou tyč, levý tyči, jo? To samé všechno děláte, už je to lepší, lepší. Teď si to stáneš a teďka to musí jít na levou tyč, jo? Takže ty ruce musí jít od těla. Jedeme. Zase začneme na forehandu, jo? S tím pukem. To je ono, tak. To je gol tohle. To je ono, to je trošku těžší. Hezky! Stačí. Dobře, dobrá práce. Zase to samý, půjdeme po přihrávce, tak abych jel ruce před sebou. Abych jel ruce před sebou. Půjdete jako z druhé vlny, dostáváte přihrávku, zase po stažení proti hráči, kolem kterého vás vystoupil. Tato strana určitě nepoužijeme, ten backhand, pojďme po stahovačce, jenom přes tu špičku. Dobře tam zakončit, jo? Ano, můžeme další. Bez toho obětí puku, jo, zatím. Super, dobře. Ruce před sebou. Hezky. Můžem. Krásně, výborně. Paráda. Super. Poslední. No, do protipohybu, brankaři, pojď. Můžem. Hezky. Stačilo. Všichni máte dost dobrý ruce, ale Filip bych řekl, že má nejlepší ruce v tom, že jsou nejdál od těla. A on je tam dá a tady se krásně pohne a tomu teďka dovolí, aby mohl střílet za tu levou tyč. Jo, čím víc ta horní ruka je tady, tím to bude pro mě těžší se tam dostat. Čím víc ta ruka je od těla, tak je tohleto daleko jednodušší a proto tobě to jde rychle, protože a dobře, protože ty seš tady krásně, dostaneš to a už můžeš sem. A nejenom střela, ale i ve hře, když to dostanu, tak už můžu nahrávat na druhou stranu forehandem. Takže parádní práce tady. Důležitá věc oddělit spodní část těla od vrchní části těla, aby mi nohy mohly dělat něco a ruce naopak dělaly něco jiného. Půjdeme druhou variantu, kdy dostanete kotouč a ten puk si objedete. V podstatě přejdete do jízdy vzad nebo přes půl měsíc. Vlastně ten kotouč jenom objedete, stáhnete si ho pod nohy a vystřelíte. Tady je strašně důležitý, aby se přenášeli vám. Jo, my nechceme být jako v takhle zase na dvou nohách na vnitřní hrana. Takže já když jedu, tak jsem víc tady dostanu tu na tu levou. A tady to je v podstatě ve vzduchu. Tady už to tahám a potřebuji se přinesu tu váhu. Jo? Rozumíme tomu. Takže dostávám tu přihrávku na jedné noze tady. Teď se zase přesunu s tím a teď se zase přesunu. Takže po každý jsem jenom na jedné noze. Pojď. Ano, správně. Dobře. Nevadí, dojej to. Stane se. Pojď. Ano, správně. Můžem. Ano. Puky budu dávat já. Zase jeden hráč bude na vrcholu kruhu. Těžší varianta toho, co jsme dělali teď. Je to víc ze hry. Dostáváte vlastně útočník v pozici F3, případně obránce, který si jel, dostáváte kotouč proti vám. Startuje bránící hráč. Jediný váš úkol je obstřelit toho bránícího hráče, použít to, co vlastně jsme teď dělali. Jo? Tak můžeme, pojď. Že i další, jo, ten bránící jde střílet,
Další jde před bránu. Můžem. Můžem. Ano. Můžem, pojď. Ano. Můžem, pojď. Můžem. Ano. Poslání krásný cvičení po centru. Teďka po trošku blíž začneš na kolenou. A ty teďka můžeš jít i z této strany, nebo napadneš z této strany a on na to musí zareagovat. Buď stahovačkou, anebo si to posuneš a střílíš z této strany. Jo? Ale jdeme úplně naplno teďka, jo? Na 100%. Když si to posuneš na osu, buď silnější nohy, nebo naopak můžeš klidně z toho kroku, který ti vyjde, jo? Obránící chce získat puk. Pojď! Dobře. Tak nechoď. Jdem. Pojď! Ano. Pojď, pojď. Ano. Ruce před sebou. Ještě to změkčí. Místo, aby to byla ta hokejka rovná, a udělal bych jenom tohle, to ještě si jdu pro to trošičku, ještě to změkčí. Jo, maličko tady tou spodní rukou můžeš, jo? Obě dvě ruce jsou tady. Tady malinko. Jo, jedeme, pojďte. Jo! Krásný měkký cíl. Spodní ruka tam. Ano. Chyba. Paráně. Stačí. Ze střelby to zdaleka nebylo všechno. V příštím díle vám ukážeme, jak ideálně vypálit z první. Jak zakleknout a znovu si ukážeme i příklady cvičení. Nechte se inspirovat světovými hokejovými hvězdami.